Vážení diváci, dovolte mi, abych přivítala paní Denisu Rohanovou na kanále Tvořivá společnost. Prezidentku asociace, České asociace povinných, zastánkyní člověka, který se ocitl ať už vlastním nebo cizím zaviněním v exekučním řízení nebo v dluhové pasti, je zastáncem lidského důstojného zacházení s takovým člověkem. Vítejte, paní Rohanová. Děkuji vám, krásný den. Ještě musíme podotknout, že paní Rohanová se rozhodla kandidovat do prezidentských voleb v roce 2023. Chtěla bych se zeptat, co vás motivuje pomáhat lidem, kteří se ocitli v takové situaci, kteří ať už teda vlastním anebo cizím zaviněním se ocitli ve velmi nepříjemné životní situaci. Je to asi vlastní lidská zkušenost, to, čím se člověk dokázal projít, co dokázal zvládnout a to, že už nechce, aby se komukoliv z lidí cokoliv takového stalo. Máte nějakou zkušenost vyloženě z vaší praxe, protože vlastně už před rozhovorem jsme se trošičku bavili o tom, že možná ten obrázek o člověku, který se ocitne v takové životní situaci, je u většiny lidí ne úplně správně uchopený, ne úplně pravdivý. Ten obrázek je strašně zkreslený. Podíváte-li se do našich médií, tak všude slyšíte, že většina těch dlužníků se za své dluhy může tím, že byli nezodpovědní, že si vzali nějaké půjčky na něco, co nepotřebovali, že nakupovali vánoční dárky, které byly zbytečné, anebo cestovali na drahé dovolené. Nicméně ta situace je v reálu úplně, ale úplně jiná, protože 3/4 lidí v exekuci jsou lidé, kteří se v ní neocitli svou hloupostí, jak je prezentováno ve většině médií. Jak se ocitli v takové situaci? Jak se do toho dostali? Ono je to velmi jednoduché, ale velmi jednoduché. Prvopočátky toho nárůstu, těch exekučních řízení, máme v roce 2008-2009, ve chvíli, kdy tady byla největší hospodářská krize za poslední desetiletí. Ti lidé přišli o práci, ti lidé se najednou ocitli jako majitelé firem, kteří už neměli vlastně komu co nabízet, protože nebyly prostředky, za co by se ty lidé, ty jejich služby kupovaly. Ocitla se v tom obrovská spousta lidí tím, že byly osobami samostatně výdělečně činnými a dostali se do druhotné platební neschopnosti ve chvíli, kdy padaly ty větší firmy. To je ten zásadní problém. Pak je tady obrovská část lidí, která se do toho ve své podstatě dostala nezaviněnou životní situací. Ono se to nezdá, ale my máme vlastně 16% lidí v exekuci. Podle našeho průzkumu jsou lidé, kteří buď zdravotně velmi nepředpokládaně došli ke zdravotním problémům a nebyli schopni ty své závazky plnit. A nebo jsou to lidé, kteří zůstali sami po smrti partnera, manžela, manželky. Nečekané nějaké události, třeba tragické. A v tu chvíli už bylo nad jejich síly ty závazky jakýmkoliv způsobem táhnout sami dál. To znamená, že vlastně ten počet lidí ohledně tedy z pohledu obrázku, který se nám vnucuje, kteří si právě brali půjčky na věci, které úplně nepotřebovali, je v menšině oproti lidem. Ano, je v obrovské menšině. Podle našeho průzkumu je to všeho všude 24% lidí, ale bohužel obrázek těchto 24% lidí zkreslil celý pohled určité části společnosti na všechny dlužníky a na všechny lidi v exekucích. Můžete trošičku říct více o tom vašem průzkumu? My jsme průzkum prováděli na cca 5 500 dlužnících, což si myslím, že je velmi vysoké číslo, vzhledem k tomu, že všechny průzkumy se tady dělají maximálně na 1500 lidech, tak si myslím, že je velmi objektivní. A vezmu-li si, že skutečně jenom druhotnou platební neschopností nám vyskočilo číslo 28%, tak je to číslo neskutečně velké. A ono, co máte dělat? Jste živnostník, máte malou firmičku, pro někoho pracujete, najme si vás větší firma na zakázku, ona vám potom nezaplatí. A co se stane? Vy jste v platební neschopnosti. A už málo kdo kouká na to, že ne vlastní vinou. Že se stalo to, že vás do té situace dostal někdo úplně jiný. Tím nechci říct, že všichni dlužníci jsou zodpovědní lidé. Ne, nejsou.
V každé skupině lidí se najde vždycky někdo, kdo věci dělá účelově, kdo si je vědom toho, že nebude ty závazky hradit. Ale na druhou stranu to zase nejsou lidé, kterými bychom chtěli pomáhat a za které bychom se chtěli prát. Velká část lidí přesto zodpovědná je a dostala se do takové situace ne vlastním zaviněním. Jaká je potom role vlastně té celé společnosti v tom? Jak je možné, že je to možné? Tak bych to řekla jednoduše. Tak možné to je, to vidíme všichni, už jenom na počtu těch lidí v exekucích, jak se nám čísla zvyšují. Opomeneme-li i to, že čísla se budou nadále zvyšovat díky covidovým vlnám, kterými jsme si prošli a kterými se zřejmě ještě projdeme. Díky tomu, jak vypadají v dnešní době ceny energií, potravin, pohonných hmot, tak se obávám, že podzim pro nás bude hodně tragickým a budu velmi nerada, že budeme vítat v asociaci nové členy. To je to poslední, co se asi přejeme. Spíš se všichni přejeme, aby těch lidí ubývalo a ty závazky se plnily. Ale je to o tom, že ta společnost by na ně v první řadě měla přestat nahlížet jako na nezodpovědné lidi. Ta společnost je na těch jednotlivých lidech, aby si uvědomili, že jsou to lidé jako oni. Že i jim se může stát, že se do té exekuce dostanou. Oni nevědí, nikdo nevíme dneska, co bude zítra. Nikdo nevíme, co nás čeká. A primárně odsoudit člověka, aniž bychom věděli, jak se do situace dostal, je podle mě dneska to nejhorší, co můžeme dělat. A netýká se to jenom lidí v exekuci. Myslím si, že jakákoliv situace kritická, do které se člověk může dostat a měl by být odsouzen, aniž by ti lidé věděli, jak se do ní dostal, tak je velmi špatná. Jaká je kvalita života člověka, který se ocitne v exekučním řízení? Existují ve své podstatě takové dva proudy lidí v exekuci. Lidé, kteří normálně pracují, exekuce jsou jim strhávány ze mzdy a tím pádem se snaží dostat aspoň takto svým závazkům. Nicméně vždycky nad nimi hrozí, visí ta hrozba té mobiliární exekuce, toho, že ten exekutor i přesto, jestli strhává zemty, anebo v případě, že ty exekuce jsou vícečetné, tak strhává pouze jeden a další, v té koloně čekají, takže přijde, zaklepe vám na dveře a vezme vám třeba i to málo, co v té domácnosti ještě máte. Je to věčný strach. Věčný boj o každou korunu. Ti lidé nemají ve své podstatě možnost si ani přilepšit, přivydělat legálním způsobem. Protože všechno, co bude navíc, jim nikdy nezůstane pro zlepšení jejich a jejich osobních poměrů. Pak je to ta bohužel ta druhá skupina lidí, která je do toho zahnána systémem, kdy pracují na černo, pohybují se v šedé ekonomice, eventuálně pobírají nějaké dávky, ale ono zkuste žít z toho, když vám z výplaty zůstane třeba 14 000 korun. Zkuste ze 14 000 korun dneska být v jakékoliv části naší republiky. Zaplatit nájem, najíst se, jet do práce a nebát se, že druhý den nebudete mít co jíst. Je to tato situace pro ty lidi. Kolikrát tak těžká a tak vyčerpávající, že je dohání na pokraj samotného zoufalství. Těžko si lze představit, že v takové situaci člověk ještě přemýšlel o nějaké tvořivé činnosti nebo pod neustálým strachem, kdy vlastně ani sám neví, jestli dokáže finančně pokrýt svoje základní životní potřeby. Přesně tak. V tom je ten největší obrovský problém. V tom, že se nám po celou dobu v minimální míře zvedá vlastně životní minimum, v minimální míře se nám zvedají náklady na bydlení v té papírové formě. Ale v tom reálu rostou tak závratným způsobem, že těm lidem opravdu z těch nezabavitelných částek není dneska možné vyčítat, že nedokáží žít. Jakým způsobem by se tahle zoufalá situace stovek tisíc lidí? 712 tisíc bylo registrováno v exekutorské komoře na konci října roku 2021. Ale pozor, to je další věc. To jsou exekuce, které jsou evidované v exekutorské komoře. Nezapomínejme na to, že například Česká správa sociálního zabezpečení vede exekuční řízení.
sama to číslo do tohohle čísla nespadá. Mm-hmm. Finanční úřad, úplně ten samý případ, těch lidí bude přes milion. Tedy zoufalá situace. Vyžaduje zoufalé činy. A jakým způsobem by bylo možné tuto situaci nejenom řešit, ale vyřešit, tak aby vlastně už k těmhle situacím nedocházelo, aby vlastně člověk mohl žít normálně? Víte, podle mě primárně je tady největší problém v tom, jak je právě nastavená nezabavitelná částka. Jak je primárně nastaveno strhávání ze mzdy. Protože ve chvíli, kdy vy víte, že si vyděláte 20 000 korun, nezabavitelnou částkou pro vás bude, dejme tomu, 11 000 korun, zbývá 9 000 korun, z kterého podle toho, jestli máte přednostní nebo nepřednostní pohledávku, a to už jsou takový konkrétnější, složitější věci, vám exekutor nechá buď jednu nebo dvě třetiny. Zbytek je to, co se odvádí jemu. To je srážka ze mzdy. A podíváte-li se na to, tak vás to nemotivuje svým způsobem hledat si práci s vyšším výdělkem, protože vždycky to bude takto. A podle mě celý tenhle systém by bylo potřeba přeformulovat tak, aby jsme měli jasně dáno, že ty lidé budou vědět, vydělám si tolik, zůstane mi tolik. Vydělám si víc, ale taky mi zůstane víc. Dneska vám exekutor nad částku, a teď mě ukamenují všichni, co si čísla pamatují, necelých 26 tisíc, zemzi strhne vše. Motivuje to někoho k tomu, aby se vydělával těch peněz víc? A aby se tím pádem dostal rychleji z té dluhové pasti. A rychleji se vlastně dostal alespoň do základních výchozích podmínek pro to, aby dokázal žít bez toho neustálého damoklova meče nad sebou. Mm-hmm, přesně tak. Mm-hmm. To znamená, ten systém sám člověka nemotivuje. Je prostě... Ne, nemotivuje. Mm-hmm. A dalo by se říct, opravte mě, jestli se mýlím, ale na mě to působí tak, jakože ten systém je nastavený tak, že de facto lidi v exekuci vyrábí. Generuje je hlavně současná ekonomická situace. A bohužel nám je generuje i situace, která byla spojená s covidem. To jsou věci, které povedou k tomu, že ty čísla budou stoupat. A já se skutečně obávám, že budou stoupat závratně. Z pohledu řešení vlastně zajištění dobrých podmínek pro člověka, napadá vás ještě něco, co by se v naší společnosti dalo udělat pro to, aby zkrátka ta situace nebyla tak zoufalá, jak se jeví teď? Víte, možná by se člověk měl začít zpátky vážit člověka. Možná by to mělo být tak, že jeden pomůže druhému. A ne tak, jak to máme dneska nastaveno my ve společnosti, a nejenom v naší společnosti, ale v převážné většině společností, kdy se každý žene jenom za ziskem, majetkem, a je to honba za peněze. A nikdo už nepřemýšlí nad tím, jestli ten soused za tím plotem potřebuje tu pomocnou ruku nebo ne. Když bychom reálně měli ve společnosti hodnotu lidského života na prvním místě, nejenom na papíře, ale opravdu by nám záleželo na životě vlastně nás všech. 100% by to pomohlo tuhle tu situaci řešit, protože ti lidé by se alespoň nepřipadali tak, jak si připadají. Ti lidé se za to strašně stydí. Ti lidé o tom nechtějí hovořit. Ti lidé tím pádem ty problémy nechtějí řešit. Protože pro ně je to nálepka, dogma, stigma a oni, než by přiznali, že ten problém mají někomu třeba ze svých blízkých, který by jim byl schopen třeba s tou situací pomoci, tak radši mlčí a tváří se, že problém není. Ale to není řešení, protože jestliže se tvářím, že není jeden problém, vznikne druhý, třetí, čtvrtý a pátý. Kolika lidem se vám vlastně podařilo pomoct? A jako... To jsou desítky tisíc lidí. Což je úplně úžasný. Já si myslím, že jsme pomohli dokonce 100 000 lidí, třeba s seznamem nezabavitelných věcí, metodickým pokynem policie k mobiliárním exekucím. Jo, jsou to čísla, kterými nevidíme. Ale člověk přece jenom už pak navnímá ze všech těch věcí, že tam třeba k nějakému zkulturnění došlo. Že už je to někde jinde. Tak si říkám, že jsme vlastně pomohli úplně každému člověku, který je v exekuci. Byť třeba jednou jedinou větou, jednou jedinou radou, jak se má zachovat, nebo jednou jedinou věcí, kterou se nám povedlo prosadit do zákona.
Jaký je váš další plán ve směru vaší činnosti, pomáhání? Já chci zůstat taková, jaká jsem, pomáhám lidem roky a to je jediný můj plán. Prostě zůstat jednou z nich a pomáhat jim dál z jakékoliv pozice. Byť dneska jako prezidentka asociace povinných, a když budou chtít, tak i z pozice hlavy státu. Prostě jsem nastavená pro dnešní dobu bohužel tak, že ten člověk je pro mě opravdu to nejvíc. Jak správně nastavit vztahy mezi lidmi, mezi občany a mezi politiky? Pořád tam vidíme trošičku jakoby rozdělení na dva tábory. Politici, občani, nakonec jsme ale všichni lidé a měli bychom být na jedné lodi. Ale ze strany občanů panuje velká nedůvěra vůči politikům. To je otázka na ty politiky. Ona ve své podstatě není na toho občana. Ten tu svoji důvěru do toho člověka vložil tím, že ho šel volit. Ale otázkou je, jak tu důvěru využije ten daný politik, který ji dostal. On moc dobře ví, proč tu důvěru dostal. On ví, které jeho sliby nebo proklamace byly tím, proč byl zvolen. A záleží jenom na něm, jestli ty své voliče zklame nebo nesklame. Jestli zůstane tím, kdo si bude stát za tím, co jim sliboval. A nebo ten volič bohužel po roce, dvou, třech zjistí, že to byly opět jenom sliby. A kdyby se možná ty lidi podívali zpátky na historii toho člověka, což v dnešní době asi není žádný problém, ta elektronická stopa je prostě úplně všude, a rozhodovali se podle toho, jak se ten člověk choval v minulosti, co byl schopen pro ně dělat nebo nebyl, tak by možná ta politická scéna taky vypadala úplně jinak. Je důležité, aby se lidé uvědomili, jakou moc ve skutečnosti mají v rukou ve smyslu vlastně vytváření voličského požadavku. Tedy potom už ti skuteční politici, kteří si vybrali politiku jako službu lidem, nemohou ignorovat? Neuvědomují se to lidé. Bohužel, protože možná kdyby si to uvědomili, tak ta naše politická scéna vypadá úplně jinak. A nejenom u nás, ale samozřejmě celosvětově. Podíváme-li se na to, co se v celé Evropě dneska děje, a nejenom v Evropě, na celém světě, pak je to naprosto jasná nedůvěra a odpor k politickým funkcionářům. Což je obrovská škoda, protože si je zvolili zrovna ti lidé. My jsme se v rámci projektu Tvořivá společnost ptali po celém světě lidí. V jaké společnosti byste si přáli žít, jak by měla taková společnost vypadat? A chtěli bychom se zeptat i vás. Jak vidíte společnost, ve které byste se vycítila dobře, vaši blízcí, bezpečně? Jaký vidím já? Přesně tak, že kolem sebe budu mít lidi, kteří, když je potřeba, vám otevřou ty dveře. Lidi, kteří vám podají tu pomocnou ruku. Ne ve společnosti lidí, kteří překročí člověka, když leží na ulici, aniž by věděli, co tomu člověku je. Jde mi čistě o to, abychom k sobě našli zpátky tu vzájemnou cestu. Tu cestu té pomoci, tu cestu toho dialogu. Aby jsme si dokázali vysvětlit věci, aniž bychom se hádali, dělili, rozdělovali, pokřikovali na sebe, anebo se psali na Facebooku na zdi urážky a nesmysly. To je to, co bych já chtěla. Aby se ti lidé vrátili k těm hodnotám. Aby si uvědomili, jak strašně důležité je to staré pravidlo 3-4 mincí. Aby tohleto dokázali v sobě najít. Protože když to v sobě ti lidé najdou, tak budou žít ve společnosti, které chtějí žít. Říkáte pravidlo 3-4 mincí. Můžete k tomu něco říct? Protože slyším takové staré pravidlo, nebo pořekadlo, které říká, že každý člověk by měl denně vydělat 4 mince. Jednu minci, kterou si nechá pro sebe, druhou, kterou vrátí svým rodičům nebo jim ji dá, třetí, kterou půjčí svým dětem a čtvrtou, aby měl na horší čase. A to si myslím, že kdybychom se všichni naučili, tak se bude každému žít mnohem lépe, protože my tím projevíme úctu ke svým rodičům, vychováváme tím své děti k tomu, aby se dokázali vážit toho, co mají, a zároveň se nemusíme bát toho, co bude zítra. Jak může prezident přispět k
k lepšímu klimatu ve společnosti, když to myslím tím společenské klima? Já si myslím, že hlavně svým vzorem, tím, jaký je ten člověk, jaké jsou jeho ideály, tím, že má ten prostor těm lidem říct, jak by ta společnost měla vypadat, nebo jak by mohla vypadat, kdyby se k sobě chovali ti lidé tak, jak mají. Jak může prezident ovlivňovat, může apelovat na vládu, na činitele, může tím, že říká své názory naprosto jasně, tu společnost motivovat k tomu, co ta společnost sama chce. Protože k čemu je nám stát bez občanů? K čemu je takový stát? Prázdná schránka, symboly, hymna, znak a nějaká vláda? Ne. Už od Westfalského míru víme, co jsou znaky státu. A občan je jedním z toho nejdůležitějšího přece. Jaká je zodpovědnost každého občana vlastně v tom klimatu společnosti? Je to zodpovědnost nejen sama za sebe, tak jak to vypadá dneska, ale i za lidi kolem sebe. Za své blízké, za své spolupracovníky, za své kolegy i za toho souseda, kterého potkávám jednou týdně v garáži. A řekneme si jenom dobrý den. To je podle mě ta zodpovědnost. To, když tam ten soused bude ležet, tak přesto, že ho vídám jednou týdně, tak ho nepřekročím. Tak půjdu a pomůžu. Zažíváme spoustu krizí. Ekonomická krize v podstatě už probíhá. Ekologická krize, k tomu klimatická krize. Jak důležité je, aby vlastně lidi táhli za jeden pro vás v takovém období? To je ono. Když to neudělají, tak tu krizi v životě nezvládnou. Nelze zvládnout krizi sám. Vezmeme si to na klasickém lidském případu. Odejde vám někdo blízký. Pro vás je to hluboká duševní krize. A je to stejná krize jako krize ekonomická, stejná krize jako ekologická. Je to krize. A jak ji zvládnete sama? Někde těžko. Mezi čtyřmi zdmi. Ne, to se nedá. Vždycky potřebujete vedle sebe člověka, s kterým tu krizi zvládnete. A pokud budeme schopni tohleto zvládání řetězit jeden na druhého, tak si myslím, že máme šanci zvládnout jakoukoliv krizi, která nás potká. V jednom rozhovoru jste řekla, že je potřeba vrátit politice tu roli, kterou měla mít původně, která byla původně zamýšlená, a to je služba pro lidi. Jak se může stát v dnešní době politika službou pro lidi? Tím, že to ti lidé nebudou dělat kvůli svému vlastnímu prospěchu. Že skutečně budou mít vizi a cíl a budou chtít tu společnost změnit a vrátit ji tam, kde jsme byli za Nagána, kde jsme byli v 89., kdy jsme prostě všichni chtěli jednu věc. Kdy jsme skutečně v tu chvíli táhli za jeden pro vás. Ono je to velmi složité, protože z politiky se dneska stalo politikaření, není to o službě pro lidi, vidíme to asi všichni kolem sebe. Je to, a ono je to možná dáno tou mužskou částí politiky, tím mužským egem, čím se nechce teda pánu v žádném případě dotknout, ale samozřejmě ta politika nám tím působením těch mužů pouze v té politice velmi zhrubla. A to je podle mě ta zásadní chyba. Tam chybí ten ženský prvek toho spojování, ten prvek toho, že ta žena primárně je nastavená tak, aby ve své podstatě problémy řešila. Ale řešila je tak, aby se vyřešily. Jak by měl vypadat ideální politik? Měl by mít lidskost. Protože jestliže politik ztratí lidskost a ztratí kontakt s tou každodenní realitou, pak nemůže být dobrým politikem. V rámci našich činností jsme zjišťovali vlastně, jak to je s tím působením moci, a vlastně existují takové výzkumy, neurologické výzkumy, které ukazují, že vlastně čím víc člověk jde v hierarchickém žebříčku moci, tím víc ztrácí aktivitu takzvaných zrcadlových neuronů, které zodpovídají za empatii. Že člověk vlastně přestává cítit. Vlastně přestává cítit ty potřeby těch druhých. A tak si kladu otázku, jakým způsobem vlastně to zařídit tak, aby i v těchto postech zůstávala zodpovědnost místo moci, aby zůstávala zodpovědnost na člověku. A to je ono, nezavírat se v těch svých kancelářích. Mm-hmm. Nevnímat všechno jenom z politických komentářů. Nedívat se jenom na to, co který politolog řekne, že bylo dobře řečeno. A nebo špatně řečeno.
takhle se podle mě dneska v politice sice funguje, ale není to vůbec správně. Tam prostě pokud se nevrátí politici zpátky mezi lidi, nebudou poslouchat jejich problémy, tak nikdy nemůžou být dobrými politiky. Myslíte si, že by měli mít lidé větší možnost vlastně zasahovat do dění vůbec ve své vlastní zemi, to, co je bezprostředně ovlivňuje, to je vlastně podílet se nějakým způsobem na tom řízení země, ať už teda prostřednictvím referenda nebo nějakých dalších možností? Víte, pojem referenda, referendum je asi velmi užitečná a krásná věc, ale vždycky záleží na tom, co ti lidé k tomu referendu, k tomu svému rozhodnutí navnímají zvenku. Takže vždycky bude záležet jejich rozhodnutí ve své podstatě, ne na nich samotných, ale na tom, jak jsou ovlivněny informacemi zvenku. A proto si myslím, je to krásná věc, ale přistupujeme k němu velmi zodpovědně. Velmi zodpovědně k takovýmhle věcem. Co můžou dneska lidé, jak můžou? Jsou to volby, to je jediný způsob, jak oni můžou zasáhnout ve své podstatě do té politiky. Můžete dělat tisíce demonstrací, svolat stovky tisíc lidí a stejně se nemusí změnit vůbec nic. Bohužel. Takže jediné, co lze říct, ano, volby. Pečlivě vybírat, pečlivě volit. Možná nedat jenom na ten mediální obrázek a zkusit se zžít s tím člověkem na chvíli, aby člověk pochopil, jak to ten, koho chce volit, má v sobě. Jak je nastaven a nekoukat jenom na to, co o něm říkají ty média. Pokusit se v něm najít to, co chci v sobě najít já sama. Chtěla byste něco vzkázat lidem? Já bych chtěla všem popřát jediné. Já bych chtěla lidem popřát to, aby v sobě našli tu sílu té soudržnosti, to, aby měli pocit, že žijí v zemi, v které chtějí žít a aby jejich život byl v rámci možností tím nejšťastnějším, jakým lze. Děkujeme za rozhovor. Já také.